krásné pondělí, přátelé, ze slunného Sutomore. Já jsem se dnes musel vypravit na úřad, na místní úřad tady v Sutomore, na byro, takzvané, zaplatit takzvanou borovačnou taxu. Ale to je věc, kterou jsem tady léta neplatila, ale díky tomu, že jsou teď ty korona různý opatření a je to přímo napsáno na stránkách ministerstva, jo, tady je Crné Hory, co musí každý turista udělat při příjezdu sem do země, tak jsem to nechtěla letos nechat nějakým způsobem jako náhodě, že by mi něco prošlo, jo, protože já mám takovou smůlu, že mě nikdy nic neprojde, na všechno se vždycky přijde. Tak jsem teda šla sem na Sutomorskou autobusovou stanici, kde je přímo kancelář. A jelikož mám ještě 10 minut čas, protože tam byla nějaká zákaznice přede mnou, tak mě paní říkala, že za 10 minut, za těch 10 minut tady stihnu kafíčko a koupit si tady od místní pekárny, což vidíte tady, jo. Tak to je moje oblíbená pekárna tady v Sutomore. Kromě samozřejmě pekaře Stanka, kam si půjdu za chvilku pro chleba, tak jsem si koupila jeden samakom. Jestli nevíte, co to je samakom, jeden sledovatel, Freddy, ten už to tam psal, jestli bude samakom, tak samakom bude právě dnes. Samakom. Je to výborný, je to plný máku, ale. Takže popíče kávu, půjdu na bedo zaplatit bodovačku taxu. A pak už se budu odávat jenom letním radovánkám. Tak tohle je jenom informace pro vás, kteří byste sem chtěli teď jet. Jo, bacha na to. Když pojedete autem, tak to asi patrně nic nebude dít, ale oni tohleto by mohli vyžadovat potom při odletu. Jo, přece jenom jsem cizinka a budou se mě tam ptát, že na letišti dělali docela velký kontroly. Jako. Už jenom v rámci koronáče. Normálně si nás stoupili do lajiny, hele, a píp, píp. Kontrolovali certifikáty. A dokonce tam i nějaký lidi vyřadili. No. A ty potom rovnou odvedli do státního zařízení, který je vysoko v horách a tam je budou krmit kukuřičnou kaší. Nebyly žádný pečeňára. Dělám sradu samozřejmě. To ne. Ale je dobrý člověče vidět, že tady v Černé Hoře uznávají vakcínu Pfizera, kterou máme, jsme jako my, evropský, který jsme na to navakcinovaný. A ještě spoustu dalších, jo, kteří jsou vlastně na tom seznamu, ale třeba tady domácí, ten má normálně čínskou vakcínu a Slavica má Sputnika. A zrovna tyhle ty by byly problémem při cestě do České republiky, nebo respektive do Evropské unie, jo, museli být na test. A mají možnost, člověče, co jsem slyšela, tak se převakcinovat na Pfizera. Jako, že už i tady se mluví o třetí vakcinaci, která bude někdy v říjnu nebo v listopadu dokonce. Jo. Takže domácí říkal, že zvažuje na tom, že se nechá naočkovat Pfizerem, aby to bylo všechno prostě pořád. Takhle. Dopiju kafe. Jo, čeká mě to, že podánej lárožkem pět ještě. Počkej, to je blbost, lárožkem pět, to je maďarský hrbitov. Ne, koně válož, čeká. Tak a mám hotovo a můžu jít na pláž. Jo, čau, Jarka Bruky.